Čau. Čau. Hrajete Fortnite? Jo, právě teď. Teď tady fajtíme spolu na kreativu. Můžeme se napojit? Tak běž, ale nevím, na koho se chceš napojovat. Tak mi dej nick tvůj. Ale já hraju Minecraft. Hrajete Fortnite? Jo. Jaha, my se hrajeme Fortnite. Jako mám tu zaplay Epic Games, teď dám launch a už se mi zapíná, tak jako co chceš. No tak dej ne, launch. Jo, a nechceš se skemovat? Koho, tebe? Ne, Oniky. Aby si ukradl účet. Proč bych ti kradl účet? Čemu by mi to bylo? Nevím. Hlavně přes jméno bych ti nic neukradl. Můžeš si to najít. Typnout heslo, jo. Hacknout říkám, ale okej. No tak to já skoro jako tak typnout. Mi řekni ty tvůj nick. Já ti ho klidně pošlu. Ale já si změním účet na můj sekundární. Primární mám skinny, takže jo. Jo, počkej, ty seš Pavlusak. No ale tak se nemenuji na Fortniteu. Ani nebudu jmenovat, takže počkej. Já si potřebuji dát správce úloh. Týpek si myslí, že ho chci okrást o jeho účet. Okej, okay, mám to tak, no nevím proč. Vynovaj to jsem tě. Mně se druhé zapíná Fortnite. Vážně si, týpek myslí, že bych mu chtěl ukrát účet? Ukradl účet, ale mě přes nick, jak mu může někdo ukrát účet přes nick? Hrál jsi už tady ten nový mod, jak to je ten update? Jakej? Jak tam je ta mlha? Ne, to zatím ne. S jakou mlhou? Tady je mlha taková je Fortniteu. Fakt. No, nekecám. Uka. Když byl Halloween, nebo prostě. No, tam byly taky. No. A ty mě nejvíc štvali, já jsem tam bojoval. Měl jsem dva životy. A zabili tě, jo. Že? To já to si tak 20 kilovku, ne zrovna. A zabili tě, top 2. Ne, já jsem měl 0 kilů. A tak to naštve ještě víc. No, já jsem si chtěl dát aspoň kill. A jaký skin se ti líbí úplně nejvíc ve Fortniteu? Asi možná... Asi ten ze starter packu. A od jaký season vůbec ty hraješ? Fortnite. Od 7. Od 7, jo? Tak to docela tyho dlouho už. Půl roku už, ne? Tak to je nějak. No, tolik ne. To je moc. Já mám to nějaký zmatky, kdy začala ta 7. To začalo v červnu, ne? 7. season. Halloween je kolikátýho? Nevím. Ty máš tady ten Battle Pass koupenej. A to je tvůj sekundární účet, jo? A co teď jako budem dělat? Já to moc dlouho nehraju ten Fortnite. Takže já nevím. Aha. Ale koukej, jaký mám pěkný baťužek. Je dostal nějakou... To je se season jedničky. Co to je? Fakt. Halo, co nevím. To je? A tady to? Tak to budou nějaký hráči se mnou. Nekecej. Já myslím, že je to SMGčko. Po něj rozstřílí. Odkaď? Nevím. A z čeho to bylo? Tady odsud někde. Okej. Okay. Máš už nějaký win vůbec? Zatím ne. Ty ještě nemáš tu umbrelu, ne? Jakou? No ta, co se dostává za výhru. A jak to vypadá? No jako je to vypadá to jako kamion. Fakt, tak to chci. Tak jdeme teda do Dusty. Umíš 90ky. Co? Jestli umíš 90ky. To se, jak to děláš? Mačkám levý tlačítko. Páni. Ta! To mě někdo střílí. Ty jsi spadl, po tobě někdo nestřílí. Pili! No to někdo podkopal. Mně nefunguje mezering, mně nejde vyskočit. Hej, mně nejde vyskočit, já se respavnu. Ty už jsi vyskočil? Já už letím, já už tady lítám, jak drak. Mně se to nějak zabugovalo. Jo, už mě to vyhodilo. Já tě vidím. Fakt? Jo. Jsi za mnou? No, blízko tebe, no. Fakt, tak kde? Když jsem se otočil, tady nejseš. Tak pojď do Tiltit, potkáme se v Tiltit. Okej, okay. Proč si nemůžu natěžit sníh? To zakázala Evropská unie. Tak to je škoda. Hej, ale to je nějakou věc novou, asi. Ono to má zaměřovátko. To bude trvalka, co? Ne, je to pistol. Ale ono to má zaměřovátko. Tak to máš dobrý, aspoň se trefíš konečně. Ano, aspoň ano. Já už mám natěžený materiál, takže můžu bojovat. Já mám jenom 60 materiálů. To stačí? Ne, to nestačí, to je jenom na 6 nebo na 4 věci, teď nevím. No a ty chceš jako stavit hodně. No. Aha, já měl 10 dřeva, tak já se ještě jdu dotěžit. Jo, konečně jsem si sedl do auta. Je to Audi náspoň. A tak to má SPZ-ku. Aha, tak to je hodně dobrý auto. Fakt? Jo. Já to nějak držím mezerník. Já jsem ho pustil a ono se zrychlilo. Wow. Čekám na tebe, a kde seš teď? Teďka už jsem u Loot Lake-u.
Proto je šedá a já mám zelenou tu. Hej, po mě střílíš. Já? Já jsem asi na druhé straně toho, ty tupé. Fakt? Jo. Tak to tady s náma musí být ještě někdo. Ty jsi dal asi to fill. Jo, tak tady musí být nějaký týpek. Tak ho jdeme zabít, ne? Jo, zabijeme ho. Protože já se bojím, že mi hackne účet. V pohodě? On má skin toho, toho z té sezóny 1 nebo z jaký. On má stejný jak já skin, jo? No, asi jo. Ale já jsem se přepínal vlastně. On nejde zabít. Já mu dal za 24. Wow. Ale koukám, já na vás koukám, ten týpek se ani nebrání, on jen stojí. To je zase je. Dostal hlavu. Takovou lucky hlavu. Já jsem mu dal jenom jednou hlavu, jenom jednou jsem střelil. Pěkná. O, tady někdo je. Je, to je sněhulák. To je asi kamarád. Je, co to je? Jau. Já, ty jsi úplně explodoval, kámo, já jsem tě viděl. A kde seš? Já jsem byl tam na open roofu. Řekni mu to, že to není fair. Není to fair, kámo, přestaň. Ono to furt po mě střílí. Jsem zahodil kámoše. Já už jsem našel toto tlačítko, čím stavím. Je, co to je? Tak už asi vím, co to dělá. Ono, když to na tebe hodí, tak to... Tak... No tak nemůžeš nic dělat chvilku. Je! Jak se to... No to jsem editu. A to něco edituju. Hej, co to je? Mě to zase hodil. Ne, já neumím. Ne, já zapomněl na jaký to mám tlačítku, to vypnutí. Já jsem to viděl, on proto je hodil toho sněhuláka nějakýho. No, bylo se to na já mě jsem naplaslo. To viděl. Já mám nějaký záchodový zvony tady, já to na něj hodím. Jo, já ho zabil. Zabil, ty jsi ho tím zabil. Pěkně. No, já jsem z toho dostal zlatý skar. Já po něm hodím toto, já nevím, co to je, ale hodím to. Vypadá to jako dynamit. A mě už se to přehřívá asi. Mně už nejde střílet. Jo, už zase jde. Jo, pěkně. Nebo mě zase zabil. Počkej, on zabil tebe. No. Ne, myslím, že ty zabil jeho. Zase to ne, já zabiju jeho. Já ho nevidím vůbec. Já ho už ho vidíš. Ne, nevidím ho. Už ho vidím. A. To brzo. Já ho neviděl. On se tam no, staví. Vím. Ty se máš, ty máš balonky. Teď vidím, kde seš. Jak jsem vyhodil. O, ty máš taky sněhuláky. Ne. Ty jsi mě zabil. Mám, no. Tě vidím. Ne. Ty jsi mě podkopal. Já jsem tady nic neudělal. Fakt? Jo, zabil teď na fall. Se zabil? Ne. On se zabil? Ne. Nikdo se nezabil. Když jsi říkal něco o zabití na fall. Co? To se ti asi zdálo. Aha, no, tak to je škoda. Asi mám halusnáse. To je škoda, když mám halusnáse. Já tě tady slyším. Hej, já mám nějaký rádio, nebo co to je? Jo. Co to dělá? Mám, jsem tě zabil? Jo. Je, já jsem zase sněhulák. Mě už tvoje být sněhulákem. Zabil jsem tě. Jsi prostě skiller, ty jo. Já jsi vím. Prostě profík. Já už mám 3 druhy bursek. Burest. No. Těch akáček. Já tě tady slyším. Počkej, akáčka je burstka. No. Wow. Je, já spadl. Tak to bylo lucky. Ty jsi měl burestku. Ne, já jsem měl to z Kara. Já poletím za tebou, nebude ti to vadit. Ne. To mě naučil kamarád. Že s tím balonkem, když... Co s ním? Když poletím k tobě a už tě uvidím, tak ho mám dát rychle pryč a vystřelit. Je, čau. Je, co to je? Ne? Trapa to byla. Já jsem to moc neviděl. Jak ty jsi to neviděl? Já jsem měl Google kameru. O! To jsem měl za zabraň. Šedou taktikálku. Aha, to je dobrá.